Disney evidentně maže nové Star Wars filmy, konkrétně 7 až 9, a snaží se dělat, že neexistujou. Nebo tohle to je drb, který teď momentálně koluje po internetu, já jsem ho překvapivě někde zahlíd, zmínila ho i moje přítelkyně, jestli jsem o tom něco slyšel, a já jsem byl jako, že hej, to je nějaká hrozná blbost, ne, proč by to dělali? Tak jsem si trošku jako zabádal a zjistil jsem, že to úplně není tak žhavý. Oni totiž původně byli nějaký drby o tom, že v Disney parcích začínají mizet různý plagáty a atrakce právě že ke Star Wars 7 až 9, mizí Rey, mizí třeba merch, jo, že už se prostě ten merch tolik jako neprodává, neobjevuje se. A k tomu překvapivě byla přihazovaná i věc, co se týče Fortniteu, že třeba i ve Fortniteu nejsou nikde protěžovaný vlastně nový skiny, nicméně jakože skin Rey, Kylo Rena, starýho Luka nebo starýho Palpatina a tak dále, zatímco prostě se vytahujou starší a starší skiny a že kvůli tomuhle se Star Wars nebo Disney snaží smazat nejnovější Star Wars filmy. Já jsem trošku do tohle zabředl, do tohle tématu, kdy podle různých věcí to právě že přesně takhle jako vypadá, nicméně já jsem nenašel, že by v Disneylandu měnili tyhle ty plagáty, možný to je, jen jsem to fakt jako nemohl nikde najít. Editující Tyros ve zkratce, protože samozřejmě jsem to našel, ale až potom, co jsem to video natočil, takže jenom ve zkratce, v Disney parku je sekce pro Star Wars, kde je prostě udělaný nějaká velká budova, jo, se spoustu srandičkama, a tahle ta budova byla doteďka zasvěcená hlavně Age of Resistance, což jsou právě že filmy 7 až 9. A teďkon údajně bylo pracovníkům, kteří právě že třeba hrajou Rey a takhle, řečený, že jejich postavy budou mít teďkon mnohem méně prostoru a že celý ten vizuál těch z toho 7. až 9. filmu, do kterého je ta část parku udělaná, tak bude předělaný a bude se víc zaměřovat na ty originální postavy, které jsou z galaktické civilní války a z Nové republiky. Pokračujeme dál. Ale já jsem si na jednu stranu, když jsem to slyšel, říkal, že to je přece hrozná blbost, proč by tohle to dělali, pokud chtějí nějakým způsobem resetovat ten vesmír a předstírat, že se filmy 7 až 9 nestaly, tak to přece můžou udělat úplně jednodušeji, můžou se přesunout někam vedle a nemusí o těch událostech vůbec mluvit. Přece nemusíme mluvit o Rey, protože koho kurva zajímá Rey, nemusíme mluvit o Kylovi, protože koho zajímá Kylo v momentě, kdy přeběhl jakoby z Imperia, že jo. Nemusíme řešit ani Palpatina, protože vlastně jediný, kdo proti Palpatinovi tak nějak šel, tak byli rebelové, že jo, takže hej, mezi vlastně 3. a 4. filmem, kde ubylo třeba jenom nějakých 20-30 let, tak vlastně lidi zapomněli, že existovali nějací Jediové, jo, protože prostě Han Solo řekne, nikdy jsem neslyšel o žádný síle. I've flown from one side of this galaxy to the other. I've seen a lot of strange stuff, but I've never seen anything to make me believe there's one all-powerful force controlling everything. Nikdy jsme neslyšeli o Jedích, nikdo Jedi neviděl, přitom to je 20 let, jakože ty lidi si musí sakrat Jedi pamatovat, že jo. I když samozřejmě jasně jsou různý články, proč si lidi nepamatují Jedi, protože nebyli ve finále tak jako všude, jak to tak vypadá. Ale přesně, říkal jsem si, že by o tom jenom nemuseli mluvit a mohli by ten příběh rozjet kdekoliv jinde. Problém by nastal v momentě, kdy se jako tak mluví o novém Star Wars filmu, údajně měl být teďkon v prosinci ukázaný a prej se nějak jako tak jako zrušil, nebo možná utlumil, dalo někam do pozadí, že na to kašlou, že to vydávat nebudou. Byly různý spekulace, že by to měla být nová trilogie s Rey, kdy vlastně Rey bude mít ten chrám nových padavanů Jediů, že jo, a bude tam něco kutit, že to bude něco novýho. A v tomhle by to asi trošičku smysl dávalo, že pokud nechtějí znova hrotit Rey a tohleto, tak ten film dali do háje. Viděl jsem nějaký uniklý koncept arty, kde původně to snad mělo být, že Kylo Ren na konci, nevím, jestli to byl jako 9., 8. film, to je v finále jedno, takže on by dojel někam na planetu, kde už by byl novej řád těch Jediů, potom co on už byl jako hodnej, tak je možný, že to chtějí udělat takhle, že vlastně to celou tu linku chtějí předstírat, že se nestala. A pokud by tam chtěli vytáhnout třeba jako Luka, jo, že prostě hej Luke,
ten řád založil před x lety, tak by to nedávalo tekon smysl s tím filmem 789, protože tam víme, že Luke sice ten jeden řád založil, ale že to neskutečně posral a pak šel do exilu na ostrov, že jo. Takže by to nedávalo smysl. V tomhletom asi by teda jako Disney to udělat mohl, nicméně já si myslím, že ten problém, nebo proč to lidi hrotějí kvůli tomu, že se snižuje ten merch a tak dále, je naprosto jednodušší. Za prvé, čeká nás nová řada Asoky, čeká nás teď Mandalorian a Grogu a ještě mám pocit, že jsou nějaký Star Wars projekty, já jsem teď zapomněl, jak se to má jmenovat, nějaký time portál, tak si nepamatuju přesně, jak se to jmenuje. A dává mi smysl, že přece jenom Star Wars 7, 8, 9 vyšlo už před kolika lety, to bylo možná bez prdele před 10 lety, když to nový Star Wars. Star Wars 7 vyšly v roce 2015, jo, a Star Wars 9 2019, takže my jsme 7 let teďkon potom, co skončil nový Star Wars, upřímně ty nový Star Wars pro nás jako novější nebo starší fanoušky tak stále docela za piču. Mně se líbila 7, 9 mi asi tolik nevadila, by tam byly takový hrozný kraviny, 8 mi přišla jako strašný film, jako bez debaty, ale myslím si, že problém je v tom, že ten merch už prostě podojili. Jo, podle mě každý, kdo v tu dobu byl dítě, bylo mu v tu dobu, nevím, 12 a chtěl BBho, tak teď je mu kolik, 7, 12, teď je mu 20, jo, takže už si asi jako nekoupí znova takovýhle merch, ne jako my staří nerdi, jak mi bylo 60, my staří nerdi, který si koupíme Hvězdu smrti a takovýhle ty srandy, že jo, křižníky republikánský a tak dále. Takže si myslím, že celý tohleto je jenom o tom, že Disney se nevyplatí promovat nějaký nový edice Rey nebo Kyla, protože ten příběh je prostě uzavřený, jo, nikam to nevede. Místo toho si myslím, že si připravují půdu pro tu Asoku, pro Mandaloriana a tak dále. Nevím, jestli má být ještě něco 100% takom vydali, že o toho Mola. Takže myslím si, že je to prostě úplně jednoduchý, jde jenom o prachy, jo, Fortnite to stejný, kdo by si sakra koupil teďkon skin na Rey, upřímně, kdo byste si koupil skin na Rey, já mám jako docela dost Star Wars skinů a Rey mezi ně nepatří, jo, ve finále, takže myslím si, že pomilkovali, co šlo, zjistili, že už nová trilogie prostě lidi netáhne a tak začali stahovat tyhle ty věci, nedávají skiny do Fortniteu, snižují prostě merch v Disneylandu, snižují tam prostě nějaký plagáty, protože si připravují půdu na nový projekty. Tohleto video bylo prostě kratší, protože já jsem se nad tímhle pozastavil, strašně mě to fascinovalo, že kolik lidí najednou začalo psát, že Disney maže Star Wars, jo, protože prostě to je kravina, je to obrovská značka. Ano, udělali prostě to, že smazali vlastně, jak se to jmenovalo, oni smazali strašně moc komiksů a řekli, že jsou to vlastně jenom legendy, že to nejsou kanonické věci a pak mám pocit, vyšla 7, 8, 9, jo. Takže si myslím, že ano, mohli by to udělat znovu, ne, že ne, ale tak by museli smazat vlastní filmy, jo, prostě přijde mi jednodušší spíš dělat, že se nestali a udělat ten příběh někde jinde. Místo, aby vytáhli zase chudáka Marka Hamilla, že jo, který má takový problémy s Trumpem jako Luka, můžou vytáhnout toho týpečka, co hrál Jokera v Gothamu, ten, co hrál ve hrách Star Wars Jedi Survival a Fallen Order, jo. Já mám pocit, že tam teda sice uplynulo nějakých 20 let nebo 30 let, možná po těch událostech jsem to koukal, takže on by měl být asi starý, dejme tomu starší asi jako Luke v tom 7. filmu, což by bylo trošku blbý, protože ten herec je mladý, ale mohli by to nějak jako udělat, jako nevím, já nejsem tak velký úplně lorovej znalec, jestli třeba nebyl někde nějaký Jedi jako ještě jiný, protože my jsme na konci, myslím, 9 viděli, že ta síla si tu cestu stejně našla, jo, tam byl ten kluk, co prostě použil sílu, aby si přitáhl koště. Takže co když je možný, že někde prostě byl nějaký Jedi, na kterého se zapomnělo, jo, prostě měl úplně jenom na párku nějakého Vadera, měl na párku nějakého Palpatina a někde si šulil nějaký svůj řád. Jo, myslím si, že by to takhle mohlo být podost jednodušeji, prostě, hej. Nicméně já mám Star Wars jako rád, uvítal bych nějaký novější projekty, protože prostě Mandalorian je sice fajn, ano, na Mandalorian roku se těším, ale není to úplně něco, co bych prostě chtěl, víte co, pořád jsou to prostě ty meče. Andor byl skvělá záležitost, ale opět, už bych docela bral ty meče, teď sice vydali toho Mola, já jsem ho ještě nedokoukal, ale už bych se chtěl pohnout pryč a mluvil jsem o tom, no možná někde na streamu jsem o tom mluvil už před x lety, já už bych se chtěl pohnout
pryč z toho souboje rebelů a impéria. Jo, prosím, pojďme do budoucnosti, pojďme, já nevím, prostě už nevymýšlet First Order nebo nějaký takovýhle bejkárny. Prostě pojďme buď to do budoucnosti, udělejte úplně něco novýho, jo, můžete používat ty klany, že jo, ty gangsterský, líbilo se mi, už si nepamatuju, jak se to jmenovalo, to Star Wars, kde to byly ty děcka na té planetě, že to byla ta planeta, která byla schovaná prostě na galaktické mapě před Impériem a všechno, nebo vlastně před Impériem asi ne, Impérium padlo, mám pocit, že oni byli pod záštitou Impéria schovaný, to už je jedno. To bylo třeba fajn, jo, ta myšlenka, bylo to takový nový, anebo se teda pojďme přesunout do minulosti, do první republiky. Má být hra, že jo, to na to jsem úplně zapomněl, ona má, myslím, že se počítá furt s tou hrou, která by měla být ze staré republiky, mluví se o tom Kotoru, já mám pocit, jestli ten Kotor ve finále nebyl zrušený, protože jednu chvíli to zrušený je, pak zase není, pak zase je, takže už ani nevím, jestli je zrušený, ale už bych se chtěl posunout do nějaký jiný doby, prosím. No nic, já piju tady už dlouho, napište mi do komentářů, jaký máte názor vy na Star Wars, jakou třeba dobu byste si představovali, nebo jestli by bylo fajn, že by sfilmovali úplně něco nového. Můžou klidně něco sfilmovat z Rebelů, jo, třeba něco, ale co jsme neviděli. Mně by se možná líbil nějaký Vader seriál, jo, kde Vader vlastně měl ty svoje, jak mi se jmenovali, inkvizitory a jak je třeba trénoval, i když on je moc vlastně netrénoval, mám takový pocit. Jo, ale něco takového, třeba jenom o Vaderovi, nějaký 3 epizody, kde Vader udělá něco hustýho. Je takový ten komiks, kde vlastně Vader, že jo, sám vyzabíjí nějakou jednu armádu prostě rebelů, kde řekne tu cool hlášku, jediný, čím jsem obklíčený, jsou mrtví těla a pak je tam všechny vyvraždí, že jo. Tohle by mohlo být cool, fakt vytáhnout tam nějaký 3-4 epizodky s Vaderem, třeba to bych si dal. Ale hej, jo, říkám, dejte odběr, like, napište mi cokoliv do komentářů, přijďte se na Discord, možná mám i odkaz na Instagram, pokud vím, že mi tam skáčou lidi, tak asi začnu něco dál na Instagram. A klidně mi napište třeba nějaký další video, co bych mohl udělat, co by vás určitě zajímalo, protože mě trošičku docházejí nápady, zatím se mějte a čau, čau, čau.